čtení je z Matouše z 19. kapitoly 16. verš. A hle, kdo si k němu přišel a zeptal se ho: Mistře, co dobrého mám dělat, abych získal věčný život? A druhé čtení z Micháše 6. kapitola 8. verš. Člověče, bylo ti oznámeno, co je dobré a co od tebe Hospodin žádá. Jen to, aby zachovával právo, miloval milosrdenství a pokorně chodil se svým Bohem. Slyšeli jsme slovo Boží. Položili jsme se někdy otázku, co dobrého mám dělat, abych získal věčný život. Jestliže ne, položme si ji. A jestliže jsme si ji už dávno položili, anebo nám přijde zbytečná, i přesto si ji položme. Co dobrého mám dělat, abych získal věčný život? Je pozoruhodné, že tato otázka předpokládá, že pro získání věčného života musím učinit dobro. Můžeme však namítnout, to je typické starozákonní myšlení. Spása přeci není zasloužena dobrými skutky, ale pouhou vírou. Já si však troufám říci, že nejsme ospravedlněni pouhou vírou. A hlavně mi jde o to slovo pouhou. Jsem přesvědčen, že jsme ospravedlněni takovou vírou, jejíž důsledkem je proměna srdce, proměna smýšlení a také jednání. A důsledkem takto chápané víry je pak celoživotní proměňování. Není to ovšem automatické proměňování k čistému myšlení a bezhříšnosti. Ne, i po obrácení, po křtu a ani po pravidelném přijímání večeře Páně zůstává člověk stejný. Netvrdím, že nemůže nikdy dojít k radikální proměně. Nemusí tomu tak však být vždycky. Jestliže se něco v člověku pohne a změní se, je to většinou zázrak. Avšak někdy to může být i klam. Jan ve svém prvním listu upozorňuje: nevěřte každému vnuknutí, nýbrž zkoumejte duchy, zda jsou z Boha. Ne každý zázrak je totiž od Boha. Tak tady co? Řekl jsem, že spasitelná víra je proměňující a teď říkám, že se to většinou neděje. Dobře, lepší slovo tady bude uschopňuje. No jasně, víra tady uschopňuje k životu. K životu beze strachu. Asi ne, to je asi jenom další patos. Jmenujte mi jednoho člověka, který se nebojí. Kdo nemá strach z toho, co je za smrtí? Bojím se o svůj život. Bojím se i o svou spásu, o svůj věčný život. Co se mi hlodá v hlavě a říká, co když to celou dobu děláš špatně? Co když před Boží tváří neuspěji? Co když se ke mně Kristus nepřihlásí? Kdo tedy může být spasen? Ptám se spolu s učedníky. Kdo může žít s jistotou, že bude žít věčně? Jistota spasení mimochodem patří k základům toho, co učil Wesley. A Kristus na tuto otázku odpovídá. U lidí je to nemožné, ale ne u Boha. Vždyť u Boha je možné všechno. U lidí, tedy podle lidských měřítek, si nemůže být jist spásou nikdo. Víra je neustále, jak už jsem říkal, to znamená celoživotní, opakované uvěření v Boha. Je to opakovaná změna a proměna smýšlení a jednání. Ne jedinkrát, ale 70krát, 7krát. A co tím vlastně myslím, když říkám opakovaná změna smýšlení? Hlavně to, že jsme vystavováni proměně světa. Svět je rok od roku jiný. Není horší nebo lepší. Vůbec nehodnoťme. Každým rokem je svět zkrátka odlišnější, než býval. A nejen člověk se musí vyrovnávat s novými výzvami, které léta přinášejí. Ale také hodnoty, právo, etika, filozofie a teologie se musí vyrovnávat s novými výzvami. Vidíme to nyní kolem sebe. Jedna z největších výzev dnešního světa je ekologická krize a znečištění planety, které dosahuje až té míry, že dnes každý z nás, co tu sedí, má v těle tolik plastu, jako obsahuje kreditní karta. A to hlavně kvůli znečištění vody plasty. Ale výzev dnešního světa je mnohem více. Legálnost eutanázie a potratu, práva a ochrana LGBT lidí. Po pondělní střelbě v bratislavském gaybaru si toto téma zaslouží náležitou pozornost.
Dále také velké množství pohlavních identit, pandemie psychických nemocí a třeba také strach mladých lidí, dospělých lidí nemít děti a tak dále. Se vším se musí křesťanská víra vyrovnat. Neříkám, že to musí přijmout, říkám, že se s tím musí církev vyrovnat. To znamená, že jako křesťan musí mít zájem o dnešní svět a všechny lidi v něm. Jestliže se křesťanská církev uzavírá před světem a nechce s ním mít nic společného, co jiného pak církev je, než debatní klub Kristových přátel. Křesťanství se všemi těmito otázkami musí vyrovnat, a to poctivým způsobem, který vyžaduje vytrvalé modlitby, poctivé studium písma, kritické přemýšlení, aktivní jednání a hlavně vzájemné naslouchání. Setkáváme se s lidmi, kteří jsou různí. Setkáváme se s přístupy k životu, které jsou různé. A jsme konfrontováni s různými přístupy k písmu a k Pánu Bohu. Už dávno jsme pochopili, že každý věří tak trochu jinak. A Kristus je s tím bez pochyby obeznámen. Vždyť kdo se shodne úplně na všem? Kteří dva lidé mají stejný názor na všechno? Kteří lidé prožili úplně stejné životy? Který člověk není unikátní? Každý prožívá jedinečný vztah s Kristem, který vyplývá ze zjevení danému člověku, ze zkušenosti každého člověka s Kristem a s Božím slovem. Bůh jedná s každým člověkem osobně a jedná v konkrétní lidské situaci pro konkrétního člověka. Bůh reaguje na naše svobodné jednání a do určité míry se mu také přizpůsobuje anebo ho usměrňuje. Bůh uvažuje v komplexním kontextu. S novou dobou jsme tak zákonitě vystavováni pochybnostem. Pochybnostem pramenící z našeho nitra, například když mi v mé nouzi Hospodin neodpoví a nechává mě trpět. To je přeci velmi vážné zpochybnění Boží lásky a zaslíbení pomoci. Pochybnosti pochází nejen z našeho nitra, ale také zvenku. Až jsou to někdy pochybnosti oprávněné. Tak proč třeba v roce 1945 při pochodech smrti musela být tak krutá zima? Během ní zemřelo zbytečně tisíce lidí, což nemohlo ovlivnit počasí, aby bylo mírnější. Jedna z těch nejvyhrocenějších pochybností je ta o Boží existenci, tedy otázka, zda Bůh vůbec existuje. A to je otázka více než legitimní. Většina z nás má však dojem, že jsme tuto pochybnost už dávno překonali. Avšak pouhá víra v existenci Boha mě spasit nemůže, protože i ďábel věří, že Bůh existuje. Pouhá víra v to, že Bůh aktivně zasahuje do dějin a do života jedinců, mě spasit nemůže, protože i ďábel věří, že toto Bůh činí. Důvěra Bohu, ta mě může spasit. A to je také ta víra, o které celou dobu mluvím. To je ta víra, kterou je třeba neustále oprašovat. To je ta víra, kterou křesťané věří. Víra je vztah důvěry Bohu. A vztah se nutně musí prožívat v přítomnosti. A prožívá se teď a nyní. Avšak v čem ta důvěra spočívá? Na čem se zakládá? V čem jsou základy oné důvěry Bohu, té spasitelné víry, kterou křesťané věří? Důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že všechno jeho působení i nepůsobení je pro mé dobro a zároveň pro dobro celého světa. Důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že bude soudit spravedlivě a milosrdně a že to bude právě on, kdo bude soudit. Důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že jeho mlčení v dobách zlých má důvod a smysl, a to je těžké. Důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že můj život naplňuje smyslem. Důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že miluje tento svět se vším, co je na něm, tedy i všechny lidi, Židy i Palestince, Rusy i Ukrajince, muslimy i ateisty, bezdomovce i feťáky. A všechny zvířata a všechny rostliny, skály i ledovce, houby i mech, protože Kristus smířil celý svět s Bohem. Důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že je zastánce chudých, utlačovaných, trýzněných, osamocených,
pronásledovaných, nepochopených, nenáviděných, pohrdaných a zesměšňovaných. Důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že je láska. A láska není konzervativní ani tradiční, ale dynamická, nespoutaná a pravdivá. Láska miluje, miluje osobitost a pravdu. Láska je taková, jak nám ji popisuje apoštol Pavel ve 13. kapitole 1. listu Korinským. A naposledy, důvěřuji-li Hospodinu, věřím, že je živý, má vlastní vůli, sám se rozhoduje a že může měnit svá rozhodnutí tak, jak to podle písma již mnohokrát učinil. On totiž není svázán tím, co dříve prohlásil. Není svázán ani zákonem. Bůh je pánem i nad ním. A písma jsou svědkem toho, že Hospodin je pánem nad Biblí, stejně tak, jako je Syn člověka pánem nad sobotou. Hospodin Mojžíšovi řekl, smiluji se nad kým se smiluji a slituji se nad kým se slituji. A jako dodatek bychom mohli říct, a tobě do toho nic není. Je to totiž čistě boží věc, nad kým se smiluje a nad kým ne. A naše vlastní zkušenost je taková, že se nad námi smilovává. A i my máme, podle jeho vzoru, milovat milosrdenství. U proroka Micheáše je to řečeno jasně. Máme milovat milosrdenství. Nejsme vyzýváni k tomu, abychom vybírali, komu ho laskavě projevíme a komu ne, ale máme milovat milosrdenství. Můžu já sám o sobě říkat, že jsem křesťan a zároveň být netolerantní, nerespektující a nenávistný, moralizovat a neustále se na všechno stěžovat? Říkat to o sobě jistě můžu. Otázkou pak je, co na to řekne nebeský Otec. Můžu spolehat na jeho milosrdenství, když já sám nejsem milosrdný? Mluvím o spasitelné víře, která je ve skutečnosti důvěrou Hospodinu. Nenahradil jsem Hospodina Biblí? Důvěřuji více Bibli nežli Hospodinu? Důvěřuji spíš víc svým výkladům a interpretacím Bibli nežli Bohu? Jsem si vědom toho, že Bible je pouhým svědectvím o Bohu a jeho slovu. A proto její četba má vést ke vztahu, jak jsem o něm mluvil, tedy ke vztahu důvěry. Zajímá mě doopravdy, co si Hospodin aktuálně myslí o mně, o světě, o druhých lidech, o církvi a o našem sboru, o mé rodině, o mých penězích a o mém čase? Jak to zjistím? Těžko. Písmo nemluví o ekologii, ani o problémech se sexuální identitou, o poruchách příjmu potravy, ani o schizofrenii, ani o drogách, ani o demokracii. A jsou tisíce témat, o kterých písmo prostě nemluví. Jedno je však neustále, neustále aktuální. A mluví o tom Tóra, proroci, spisy, evangelia, i listy apoštolů. A celá Bible o tom mluví. A je to milosrdenství. To je aktuální vždycky. I kdybych si vůbec nevěděl rady, můžu si být jistý tím, že projev milosrdenství je boží vůlí. Milosrdenství, boží milosrdenství se týká úplně všech lidí. Pokud se Hospodin rozhodne, že požehná, přijme a smiluje se nad dvěma milujícími se geji, kdo má právo cokoliv namítat? Co jsem já, abych souhlasil nebo nesouhlasil s božími činy a s božím milosrdenstvím? A nebo ještě hůř, abych radil Hospodinu, co je a co není správné? Co nebo kdo si milost zaslouží nebo nezaslouží? Co já jsem, abych svrchovanému panovníkovi radil? Já, omezený pouze na sebe sama, já nemám právo komukoliv znemožňovat přístup k božímu milosrdenství. Je to pozoruhodný smysl pro humor, nemyslíte? Hospodinův smysl pro humor. On sám nás konfrontuje se svou milostí, která nemá konce. A jako by nám říkal, tak co, křesťané? Na moje milosrdenství spoléháte? Ukažte se, jak vy sami jste milosrdní. Někdo by však mohl namítnout. A co boží soud? Vždyť apoštol Pavel přesně vyjmenovává, kdo se do božího království nedostane. Cituji, myslíte, že do božího království se dostane někdo hříšný? Neklamte sami sebe. Žádný chamtivec, ani požitkář, ani cizoložník nebo homosexuál, ani zloděj a opilec a hrubián do božího království nevkročí. A jsme-li poctiví, sami k sobě zjistíme, že jsme to my všichni,
a že nárok na Boží království nemá nikdo z nás. A Kristus to ví, s tímto vědomím přišel na tento svět, s tímto vědomím se stal nejmocnějším obhájcem celého světa před ďáblem a smrtí a je to obhájce všech lidí, úplně všech lidí. A tomuto Kristu já důvěřuji, že mě do Božího království přijímá. Amen.